done. Rozstartováno, druhý běh se vydal na štafetu 4x60 metrů. Máme za sebou první předávku. Ráďa je chytrá, no. Ve druhé dráze skvěle běží pražské kvarteto. Tak uvidíme, jak se děvčata ohrozí čas kraje libereckého. Pražské kvarteto přidává první místě. Kraj ale už to děvčatům stačit nebude. Takže na druhém místě kraj Olomoucký a před ní dobíhají děvčata z kraje Písného.